Ahoj lidi, já nejsem Verča a vítám vás v cosplayovém okénku. Tenhle víkend byl Anime Fest a na něm jsem nebyl ani já, ani Verča. Proto jsem já zrovna ta správná osoba, která by k tomu měla něco říkat. Na Facebooku stačí rojit fotky ze soutěží a všechny kostýmy, co tam byly, tak vypadají naprosto geniálně, úžasně tím, co jsem viděl. No a pod fotkama se začínají množit komentáře, ve kterých lidi chvalají cosplayerům, jak mají krásný cosplaye. Nepřijde vám to takový divný, protože jsou to složenina ze dvou slov, je to kostým a play, a prostě jako hraní si neušijete, prostě šijete si kostým, já si nemůžu pomoct, prostě šijete si kostým a cosplay je sloveso. To cosplay something je, když prostě jako hrajete nějakou tu postavu. OK, pár lidí mi v minulosti argumentovalo, že asi společně s kostýmem na sobě oblíkají i roli. Ale úplně tak nějak jako jim to nevěřím, protože upřímně řečeno, moc lidí, kteří když slezou ze stage, kde mají vystoupení, tak se přepnou zpátky do sebe. Neviděl jsem, že by prostě někdo zůstával v roli pořád. Je možné, že nějaký takový jsou lidi, já žádný takový moc neznám. Jediný, koho jsem takhle zažil, tak byli Star Warsáci na premiéře Star Wars Force Awakens, což bylo vtipný, protože oni to jednak měli přímo daný od distributora, druhak jsem to nevěděl tehda, takže když jsem tam šel točit reportáž a oni měli jasně nakázaný, že se nesmí bavit s novinářem, a tak jsem byl naštvaný, protože jsem se s nima chtěl bavit a oni mě ani nepozdravili, já jsem tam sehnal noviny a bylo takový vtipný, pak tam přišel Ruda z Ostravy, ten si chtěl půjčit od mistra Jedi světelný meč, ten mu ho půjčit zase samozřejmě nechtěl, protože byl pro něj důležitý, ale ty byli v roli, to byl cosplay, tak jak si já představuju, když prostě člověk má na sobě kostým a nehraje tu postavu, tak to podle mě není cosplay, ale je to jako kostým. Samozřejmě nezastavím se jenom u hraní mimo stage. I na stage se dějou poměrně divný pro mě věci, protože máme takový třeba Eurocosplay, taková ta meka toho všeho u nás v Evropě, tak představte si, že přijde člověk na stage, vypadá jako Arthas a začne zpívat. Jako vážně, jako ten text je upravený, jako v pohodě, ale představte si, že prostě Ner'zhul, prostě íbrzlají šamán orkskej, princ Arthas, prostě merdžlá postava, která je fakt jako hodně zlá, tak jde a zpívá. Jako je to vtipný, jo, je to vtipný, ale nemá to s tou postavou nic společného. Ten Arthas by nikdy nic takového neudělal. Sice i Urban Dictionary tvrdí, že slovem cosplay se dá označovat i samotný kostým, ale prostě podle mě, pokud v tom kostýmu není člověk, pokud v tom není to play, tak se to nemůže označovat cosplay a je to jenom kostým. Takže měli jste fakt hustý kostýmy. A Martina už končí, já si potřebuji došít cosplay. Nezapomeňte čeknout Verči Facebook, podívat se na její seriál Kostým, co s tím, anebo se podívat na náš web, kde můžete najít články třeba o tom, jak si ušít cosplay. Páčiky, sděláčiky, komenty a sledujte nás i na budouce. Nezapomeňte čeknout Verčin Facebook, nebo se podívat na její seriál Kostým, co s tím, a případně se podívat na náš webik, ty vole. Kámo. Ach jo.